se děje? Les mi hoří? Nebo řádí kunit hoři? Že mi pytlá klesní pich? Já tu meškám v pantoflích. Klidně si zůstaňte domácí obuvi, klukům to nevadí, dívky vás omluví. Mňau! Máme výborný. Třeba jako dar. Sekerečku vem a zatní. Co pak to jde? Strom je státní, zadarmo se nezíská. Z toho koukaj želízka. Slibuju za kluky, slibuju za holky. Za každý strom dáme 100 malých do školky. Tomu já říkám plán. Tím to je ujedená. Hají je lesa pán. Je mládeži a zvěří milován.